Milí rodiče, vážení hosté, vítám vás na dnešní malé slavnosti. Jsem moc ráda, že jste mezi nás přišli a přijali jste pozvání naší obce k tomu, abychom mohli společně uvítat nové vířské občánky do života naší obce. V letošním roce budeme vítat 9 občánků, z čehož mám já hodně velkou radost, že máme nových vířských občánků hodně. Mezi nás přišlo 6, ostatní se omlouvají, takže nemůžu, takže jsem opravdu ráda, že jste zde. A první taková malá vstupka, poprosím děti naší mateřské školy, aby před vás přistoupili a oni si pro vás připravili takový malý dárek. Vy, kteří jsou nemocní, předškoláci nám někteří odjeli na dovolenou, tak je jich tady trošku pomálo, ale oni to zvládnou, protože jsou moc šikovní. A já je teď poprosím, aby vám přednesli a ukázali to, co si pro vás připravili. Mňatko nemluví, ale za to dobře ví, čo je nejměkčí, čo je nejšlepší, kdo je nejlepší, kdo je nejhezčí. A tak jednoho dne, možná z mána, všem nám poví, řekne máma. No chodí se laličky, šeří se nad ním sudičky. Richard
Denisa Černá, David Soura, Simona Matušková a Ela Havlová. Teď bych předala slovo panu starostovi, protože i on by vám rád řekl pár slov. Vážení rodiče, milí hosté, přicházíte k nám do úřadní síně na pozvání sboru pro občanské záležitosti. Přicházíte s děťátkem v náručí. Přinášíte je ke slavnostnímu užvítání do života. Tento krásný zvyk popisují už bratři Mrštíkové ve svém díle Rok na vsi. Když se narodilo děťátko, přišel je starosta obce přivítat a svůj projev končil slovy: vyrůstej do síly, vyrůstej do krásy, vyrůstej k radosti obce. Vítali tak nového člena obce, člověka, v něhož vkládali veliké naděje. A proto se i my dnes scházíme, abychom uvítali vaše novorozeňátko, abychom společně s vámi pocítili radost, kterou prožíváme. Ve svém dítěti vidíte celý svůj život. Krásnými slovy to vyjadřuje básník, když říká: vítám tě na svět, děťátko, vítám tě na svět, děťátko milé, tátova pícho a mámino štěstí. Dovolte mi, vážení rodiče, abych jménem obecního úřadu vám vyjádřil upřímnou radost z narození vašeho potomka. Vy ho přijímáte do své rodiny jako nového člena, my ho přijímáme do naší obce jako nového občana. Máte v náručí děťátko. Dali jste mu život a vzali jste na sebe odpovědnost za to, jaký člověk z něho bude. Vy, rodiče, budete svému dítěti ve všem první vzorem a příkladem. Dítě bude opakovat vaše slova a napodobovat vaše činy. Proto se snažte, aby v hřejivém prostředí rodiny, silou lásky a obětavosti zkvétaly všechny dobré vlastnosti i ve vašem dítěti. Buďte oporou, rádci a učiteli. Vaší pomoci si bude vážit po celý život. Buďte schovývaví k jeho krizi, k době dospívání a hledejte cesty, jak jej svět moudře vyvést. Cesta, po které povedete své dítě, je dlouhá. Jsou na ní místa prohřátá štěstím, ale i místa úzkosti a bolesti. Čerpejte z těch slunných, abyste se snadněji mohli přenést přes nezdary a potíže. Teď hledíte láskyplně na vlásky a líčka svého děťátka a toužebně čekáte na jeho první úsměv a na kouzelná slova máma, táta. A všichni společně si přejeme, aby poctivou, čestnou a láskyplnou výchovou rozvinuli se ve vašem dítěti pravé hodnoty života. Nechci vám ovšem připomínat jen vaše povinnosti. Chci vám především blahopřát k narození vašeho potomka a poděkovat za dar, který svým dítětem a děti dáváte. Přeji vám jen hodně zdraví a slunné pochy. Děkuji panu starostovi a zapsali a podepsali do pamětní knihy a pojednou přistupovali tak, jak budu číst jména našich dětí. Tak, Milánek Horák. Ah!
Děkuju. Děkuju, pane starosta. Děkuju na moc. Julinka Jenuková. No, počkej, ne? Náročném čase, že to se staráte o svoje děti a doufám, že se tu nevidíme naposled. Děkujeme, na shledanou.